Velmi neobvyklý případ vandalismu zažili obyvatelé Kurdějova na Břeclavsku. Někdo tam dětem opakovaně ničil vyřezávané dýně v parku. Nakonec se ukázalo, že vandalem je místní farář, kterému dětské výtvory připomínaly satana. Rodiče s malými dětmi si užili krásný večer s vyřezáváním dýní. Školáci si pak svoje výtvory vystavili v parku a domluvili se, že každý den jim zapálí novou svíčku. Ráno ale zůstala na trávníku jen spoušť. Jako čekali jsme, že to třeba nějaký puberták, nějaký děcko nebo někdo, prostě nebo opilec. Jeden z rodičů se nad dětmi slitoval a sehnal nové dýně. Druhá várka zeleninových lampionů ale opět skončila na maděru. To už se v lidech vařila krev. Je to blbý, protože děcka měli z toho radost. Místní začali po zbabilém vandalovi sami pátrat. Jejich vyšetřování ale nabralo nečekaný směr. Děti to oplakali, byli z toho smutní, ale hlavně se proslýchá, že to udělal místní farář. Když na něho lidé uhodili, přiznal se, že dýňovou fašírku má na svědomí. Farář, který dětem dýně rozšlapal, se hájí, že výtvory byly pro něho příliš strašidelné. Před kamerou ale nic vysvětlovat nechtěl. Odejděte, odejděte, nic vám neřeknu, odejděte. Já jsem chtěl na vaše vyjádření, proč se to rozkopalo? Žádné vyjádření vám nedám. Bůh vám odpusť a žehnej. Dobře. Starostovi a místním lidem se farář snažil vysvětlit, že tradiční moravská zelenina může být klidně dílem satana. On prý, že ty dýně se na něho tvářily satansky, no. Je to něco jako, že vyzýváme satana. Je to dýně jenom. Jasně, ale je to Halloween v podstatě. Jo, takže on to bral v podstatě, že to je vůči katolikům v podstatě jako asi provokace. Pravdou je, že Halloween nemá se satanismem nic společného. Naopak vychází z oslav křesťanského svátku všech svatých. Obec se po dýňovém incidentu rozhodla, že kněze už nebude zeleninou zbytečně pobuřovat a příště umístí lampiony do jiné lokality. Josef Svoboda, Televize Nova.